Teď tu byl dobrý, jo, chvát, to jsem zase, no. To jsem viděl. No. Aha. Ten byl dobrý, jo. Aha. Nejlepší byl 50. Že ty vole, já jsem byl venku. To je doma, já bych skočil do rybníka. Už jde kolem mě blesky křápali, jo. Stačilo, že teď přišel zvenku. Jak mě Pepin nakládal tenkrát, vole. Jenom než jsem proběhl